Co to máme? Co to tady máme? Čendo, hele, Bartíku, vem si. Vem si plišáčka. No vem si jednoho. No vem si, Čenda už si vzal. No vem si. Který? Bartíku, který? Který? Ty si vezmeš všechno, Čendo. Ty si vezmeš všechno. Cože? Barte, no tak kterýho si vezmeš? Kterýho? Co? Který to bude? A není lepší tenhle, Bartíku? Barte, není lepší tenhle? Dáš mi ho? Dáš mi ho? Máš ročku. Máš ročku. Je to dobrý? Jo.